Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni dobře víte, je Ivan Kratochvíl. Nebudu o něm představovat víc, všichni ho znáte. Ivane, vítej, jsem rád, že tě opět po nějakém čase tady vidím vedle sebe sedět a usmívat se na mě. Děkuji za přivítání, krásné jarní, usmělavé slunečné podvečeří všem, kteří nás poslouchají. No, ale potřeboval bych, aby pršelo. Já tady, vím, jsi tady, zahrádkář, no. Tady, no já ne, žena. Já zahrádkář nejsem, pro mě je nejlepší zahrádka betonová, jo. To jsem říkal ještě, když mi bylo asi 18. Ta se nemusí plejt, víš. Ne, já jsem říkal, vemu hadici a je sklízí, no a vypleto, jo. No. Takže já nejsem zahrádkář, já to nenávidím. Ale pro tu přírodu je hrozně sucho, jo. Neprší, když tady nepršelo, ani nepamatuju. Jo, ne, takže snad mají přijít nějaké bouřky, tak aby se jí skrápl to, když už to teda pomrzlo všechno většinou. Nic, Ivane, máme dneska 2. května. Ano. Jak jsi trávil květen první svátek práce, svátek zamilovaný? Nádherně. Opravdu nádherně, až bych to řekl, že jsem byl příjemně překvapen. Protože dovolil jsem si říct, když jsem se takhle bavil s lidma, že v podstatě na 1. května, na 1. máje vlastně nikam nejdu, protože mě nikdo nepozval, takže se budu válet doma. Tak mi zařídili, že jsem se neválel doma. Dostal jsem se na májovou veselici do Ústí nad Labem a byl jsem velmi, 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 řeknu to ještě jednou, velmi příjemně překvapen. Jo? Krásný holky mažoretky, krásné tanečné vystoupení tam místního cikánského sboru, malý holčičky, střední holčičky, fakt krásně udělaný program, živá muzika, pro děti tam byly připraveny soutěže, takže tam děcka házely kroužky na ty štangle a takové věci. Jako fakt, bylo to paráda. Požádali mě, abych něco řekl, tak jsem tam na pódiu pár slov se jim sto. Ale víš, hlavně to přivítání s těma lidma. Ano. Jo? Když ti lidi klepou po ramenu a jdou za tebou a stojíš jim za to prostě, že ti řeknu, hele, je fajn, svítí sluníčko, jo, jsme rádi, že tě vidíme, jako potřebuju to taky. Ty to asi potřebuje každý člověk, takže chytlo mi to za srdíčko. No a potkal jsem tam spoustu zajímavých lidí, že jo. Tak my jsme nikde nebyli, protože jsme si užívali klidu. Měli jsme návštěvu příjemnou, že jsme si docela dobře popovídali a večer jsem měl velmi příjemný povídání s filozofem Jiřím Heilkem právě o 1. máji, o historii, o 8. nebo 9. Oba jsme se shodli, že 8. května neuznáváme, že tady skončila válka 9. Tady to skončilo 9. A to jsem já říkal včera taky a nejenom v Ústí, ale jsem pak ještě jsme se zastavovali v Litoměřicích. A říkám, jako tady skončila válka 9. Pro nás 8. nic neznamená. 8. se nic neřešilo. 8. se popravovali lidi, vytahovali z bytů a stříleli se ve sklepech. Ano, ještě v Praze se dáno. Jo, takže jako pro nás opravdu ten konec byl až toho 9. A navíc, ale ono to ze skutečnosti skutečně, oni toho 8. to podepsali Američané s Němci, ale nebyli tam hlavní velitelé, a Rusové s tím nesouhlasili, protože oni podepsali kapitulaci 8. května v půlnoci, ale podpisy Keitel tam byl, tak ty byly asi 13 nebo 15 vteřin po půlnoci. Proto se, a tady u nás skončila druhá světová válka až v poledne, předpoledním, když přijeli ty tanky. Rybalkový tanky, že jo? No. Ale fakticky, taky jsme se o tom včera bavili s panem Helkem, fakticky skončila na našem území válka 11. května ve velké bitvě u Milína, jo? Ano. Kde se dostali ke stovu ještě i děla a tanky, jo? Kde
vzát SSáci. Dobře, jednotky se snažili probít, opravdu probít. Ano, probít, opravdu probít silou, probít Kameričanou. No. Takže to bylo takové povídání, já si s panem Hrdkem povídám velice rád, takže jsme to prožili v klidu, bez nějakého toho, bez nějakých výjezdů. Nicméně, Ivane, co říkáš na to, že tady u nás se o svátku práce příliš nehovoří a dokonce jsem právě četl 30. na Čarodějnice, 30. dubna, že se uvažuje v této vládě o zrušení některých státních svátků, ano, protože jsou pro rozpočet příliš drahé. Ano. A uvažuje se o buď o 1. květnu, alebo 9., teda 8. květnu. Protože tvrdí, že 1. květen byl komunistický svátek, proto jsem s tím pořád s panem Hejlkem, kde jsme vzpomněli, jak to vůbec vzniklo ve Spojených státech. Ano. A to byla ta obrovská demonstrace. A hejmarský masakr tam byl. Ano. A tak se uvažuje i o tom osmém, jo. Ale zároveň jsem se dočetl, že tam byla anketa a tipni si, který státní svátek by lidi, když už by chtěli jeden zrušit, který by nejvíc zrušili. Svatýho Václava. Ne. Ne? 17. listopadu. 17. listopadu. Protože to je taky udělaný jako státní svátek boje studentů za demokracii a spravedlnost. Tak lidi ve valné většině by tento svátek zrušili. Vidíš to. To já bych spíš zrušil ten toho zářijovýho Václava, protože přece jenom, já vím, že na ten 17. listopad dneska všem je předkládáno to, že 17. listopadu se dostal Havel k moci. Ale pro mě 17. listopad je pořád zavření českých škol. 39. 39, přesně tak. Ano, ale to byl Mezinárodní den studentstva. To byl Mezinárodní den studentstva. Právě na počest Opletala a toho tak druhého učně a zavření vysokých škol, ale nebyl to státní svátek. Právě, že ten státní svátek oni udělali kvůli Havlovi a kvůli tomu, takže ten by lidi nejvíc zrušili, protože co si budeme povídat, od té doby nás nic dobrýho nečekalo. No, to je pravda. Jo, ale takže ten 28. září, Ivane, každý stát potřebuje jakýsi symbol. Já to chápu. Svatý Václav je symbol státnosti. Protože svatý Václav byl jako státní svátek daný, promiň mi to, protože Havel byl Václav a Klaus byl Václav. Já to takhle vnímám, možná to vnímám blbě. Já vím, že historicky svatý Václav, máme svatýho Václava na Václavském náměstí, ale furt tam, to se dostáváme do politiky tehdejšího období a pro mě, jako pro vojáka, Václav byl kolaborant a Boleslav, který ho nechal připíchnout na ty vrata, tak byl národovec. Ivane, já jsem původem rodák ze Staré Boleslavy. Já vím, proto ti to říkám. A byl jsem u toho, když tam Miroslav Ivanov, který o tom napsal potom, nechal dělat archeologické průzkumy. Takže já vím o tom, že zakladatel českého státu nebyl svatý Václav, ale právě Boleslav první, zvaný Ukrutný. Vím i o tom, a bavil jsem se s tím i s Vlastimilem Vondruškou, spisovatelem, historikem, že ono to s tou vraždou toho Václava bylo trošku jinak. Trošičku jinak. Ono to bylo spíš nedorozumění, protože tam měl ty osobní strážce a to byli Variagové. Vikingové. Z kmene Variagů. A ty neuměli pořádně česky a Václav, když je s Boleslavem na tu Jitřiní, tak se pohádali. A Václav, Boleslav steky vytáhl meč, ale Václav byl větší, silnější, tak mu ho sebral. No a oni mysleli, že ho chce zapíchnout, no tak ho ubodali. Protože a potom, rok potom, ho Boleslav nechal slavnostně převést do kaple svatého Václava na Pražský hrad. To byl brácha. Jo, a
moc se zasadzoval o to, aby byl prohlášen za svatýho. Vládnul potom, když vládnul svatý Václav, české knížectví bylo zhruba necelý rozloho Středočeského kraje. Po 37 letech vlády Boleslava I. byla Česká republika větší, nebo české knížectví větší, než je současná Česká republika. Protože nám patřilo i kus Polska, Lužický Srbové, to znamená kus Německa, patřilo nám kus dole i Maďarska. Jo, takže v podstatě byl to Boleslav, který založil existenci českého státu. Ale svatý Václav je symbol. Ano. A každý stát potřebuje symbol. To je pravda. Ale bych byl radši, kdyby to byl Boleslav a ne já Václav. Taky. Mě lidi hodně nedávali, protože já jsem tohle prosazoval už od mládí. No nicméně, co jsi říkal oslavám 1. května svátku práce ve světě? Někdy byly demonstrace, někdy byly potyčky, někdy se střílelo do lidí. Hele, já jsem... Někde se vystavovaly trofeje? Přiznám se, že já jsem si řešil krásný, nádherný den, takže jsem si řešil svoje věci. Ono navíc je před pravoslavnýma Vánocema, to se do toho taky montuje. Vrcholí nám v Gruzii střed před... Majdán. Majdán v podstatě, ano, tam je pokus o Majdán, protože si... Po vzoru, to se mi na tom nejvíc líbí, že po vzoru Spojených států amerických si zavádějí státy zákony o cizích agentech, kteří působí na jejich území. A v Americe je to v pořádku a každý jiný, kdo to zavede, tak je špatný. Jo? Takže tady vidíme ten nádherný dvojí metr, takže tam v podstatě v té Gruzii tam teče krev. A když jsem na to koukal, tak tam je v podstatě antifa z celého světa, tam půlka z těch demonstrantů jsou lidi přivezený zvenku. Ano, jako to bylo třeba u Kuciaka tady v Bratislavě. Taky. Ano, v podstatě ty si ještě pamatuješ, když byl Mezinárodní měnový fond, ano. Jaký byly ty nepokoje v ulicích a tohle tam nebyly naši lidi. Tam bylo pár samozřejmě, kteří se nechali strhnout, ale ty organizátoři to byly přivezený zvenku. Ty demonstranti. No jistě, ty kteří dělají ten organizátoři bordel. Byli u nás, ale demonstranti byli přivezený. Ivane, to já už jsem tady říkal, to zopakuju. Před 5 lety, když jsem dělal ze Soňou přímý přenos z Václaváku, kdy tam byla před volbama do Evropského parlamentu demonstrace SPD, tak byla tam Marine Le Pen, byl Zdravici tam natočil, poslal Matteo Salvini, byl tam Hatilders, byli tam přivrcholní představitelé německých FFPE. Jo. Jo, Bulhaři, pravicoví tam byli, konzervativní, tak tam byli demonstranti, které zorganizovala dílem Kateřina Konečná z řad mladých komunistů. Nepovídám. Ano, to je zjištěný. A už to bylo tu, že... A ty tam dotáhli další demonstranci z ciziny, kteří měli za úkol od do při každém projevu mlátit do sebe pokličkama a různýma takovýma plechovýma nástrojima, aby nebylo slyšet. Já jsem tam byl a já jsem tam viděl u toho ohrazení, jak tam tři holky mlátějí do těch pokliček, zrovna když měl vystoupení Ivan David. Tak jsem tam k ním šel a ptám se jich, co blbnete, proč tady děláte bordel? I don't understand. Oni neuměli česky, tak jsem se jich ptal anglicky. No samozřejmě mi neřekli ani slovo a dál bušili. Policie nic. Skončila tato doba asi a najednou to přestalo a oni se sebrali tam na roh Jindřišský a tam panesku se zlukli a tam asi vyinkasovávali peníze. Jo? Já nevím, já tam nebyl, ale zlukli se tam a pak zase se rozcházeli. Je to... Tyhle ty demonstrace jsou takhle dovážený profesionálníma mladýma demonstrantama. To jsou profesionální. Ano, kteří jsou za tím jsou válečníci v podstatě. No. No a taky to máme jednu věc a další.
protože to mě jako vojáka zajímá, samozřejmě se dějí věci jako na ukrajinské frontě. No to se budeme bavit, a. A na Poklonné hoře v Moskvě se otevřela výstava trofejní techniky ze speciální vojenské operace. A tak mě zajímalo, jak to tam vypadá a to. Byl jsem překvapený, předpokládal jsem, že jsou tam prostě na velkém náměstí, že jsou tam vyhozený prostě tyhle ty, ať se jdou lidi na to podívat. Můj takový ten český pohled. Ano, ano, ano. Ono je to normálně udělané výstaviště. To je, když přijedeš do Českých Budějovic na výstaviště, jsou tam vchody, jsou tam rámy, protože mají z Krokusu neblahé zkušenosti, takže prohlížejí jako na letišti, jo, kabelky, tohle, aby tam nepřitáhli, protože bohužel těch teroristických těch je tam dost a nejen Ukrajinci dělají teroristické akce v Rusku. A tam jsou davy, který stojí v podstatě v řadě před tímhletím, pak jdou dovnitř a u každé techniky je obrovský vysvětlující panel, kde co je to za techniku, typ, rok výroby, kdo ho vyrobil, technicky-taktický data, to znamená, jaký to má dostřel a to. Kde to bylo získané, čím to zničili, jo? A uprostřed je velký takový ten banér, kde se promítají záběry z dronů, jak prostě to bouchá na tuhle tu techniku a než ji přitáhli zpátky. Koukal jsem na to, jsou tam americký vozidla, britský, německý a viděl jsem tam i jedno normálně s přilepenou českou vlaječkou, takže buď, a to jenom mi to jenom myhlo přes, při to byl nějaký amatérský záběr, takže nevím, jestli to byl tank, nebo to bylo BVPčko, nebo co to bylo, každopádně byla na tom nalepená česká vlajka. Jo? A u každého stál voják, který prostě odpovídal na dotazy těch lidí a ty tam po něm hulákali, co to je to a on vysvětloval jako to a kudy to tam vlítlo a proč a to a jo, kde je výhoda toho a kde je nevýhoda a na co to má tamhle to a že to jsou držáky, že na to se dává tamhle to. Takže opravdu je to připravený perfektním způsobem profesionálním. Davy lidí tam stály. A je to zadarmo. Já jsem to video neviděl, ale viděl jsem pár fotek. Mimo jiné tam je Leopard 2 zajatý, nepoškozený a já jsem si přišel na našem mainstreamu o tom, že z toho jsou Němci na větvi, vůbec na to, protože tam jsou všechny nejmodernější zařízení, které tam oni dávají, ale potom někdo v diskuzi, nějaký voják, říká, že byl voják, řekl, prosím vás, to, co tam je, tak to je 30 let stará technika. To ty Rusové dávno vědí. A druhá, co mě zaujalo, že si udělali, našli na Abramsy americké tu slabinu a že hoří jak prskavky. Mm-hmm. Že je ničej nějakým speciálním zařízením a že hoří jako prskavky, takže tam Američané nějaký pouštět. To je otázka koncepce. Ruské tanky mají munici uloženou uvnitř tanku i s osádkou. To znamená, že munice je ze všech stran krytá pancířem. Jo? Tak jako posádka. Samozřejmě, když něco bouchne a dostane se to pod to, tak je konec, to bouchne, vylítne prostě věž, to vyrazí a prostě všichni mají po srandě. Aby k tomu nedocházelo, tak západní technika má uložený munici mimo. No jo, jenomže oni, když se trefí, vědí, kde ta munice je uložena, to místo není tak pancířovaný a vlítnou tam tím dronem, no tak to odpálí a odpálí to munici a ta munice v podstatě odpálí ten tank taky. No. Takže je to zabije naprosto stejně a pravděpodobnost zničení toho tanku je vyšší než u té ruské techniky. Jo, když to mají uvnitř. Protože tam je to slabina prostě, takže oni se všichni trefují do místa. Ano, ano, ano. Tak já jsem se dokonce četl,
na nějakém webu alternativním, že to hoří jak prskavky. Že oni na to přišli a... Protože to... A to ti vlastně odpálí vlastní munice. Jo. Další věc, co mě i zajímá, to jsem si přečetl na Novinkách dneska. Mm-hmm. Ale myslím, že ten článek to byl od včera, to nevím. Že když začala ta operace, oni tomu říkají speciální operace na Ukrajině, tak z Ruska utekli spousta lidí, tam psali miliony lidí, do různých států světa. Ale najednou teď se tam po 100 000 vrací a to psali Novinky. A když to píšou Novinky, tak to musí být pravda. No ale přece by Novinky nenapsali, že se tam po 100 000 vrací Rusové zpátky. Co je k tomu vedlo? Je to logický. Vem si, že od 90. let, od toho obrovského průseru, kdy v Rusku v podstatě si z vejplaty nebyl schopný přežít do další vejplaty, kdy ta životní úroveň šla dolů a kradlo se ve velkým. Já tomu říkám Jelciniáda. Ano. Tak samozřejmě se tam našli lidi, kteří se snažili přežít v těch podmínkách, utíkali na západ, protože tam bylo líp, my tady těch Rusů taky máme dost, a dělali si nějaký svůj biznis tady, ten biznis propojovali s biznisem v Rusku, vraceli se tam, jo, navazovali se takovýhle vztahy. Byla spousta Američanů v Rusku, když v podstatě celou státní správu řídila CIA za Jelcina, takže těch vazeb obrovských byla spousta, navíc jsou tam vzdělaný lidi, takže takový ajťáky přitahovali do Ameriky, spousta jich šla do Ameriky, jo, a vzdělaných lidí, kteří prostě měli 2 vysoké školy, ale opravdu na úrovni, no tak po nich šáhly korporáty německý, britský, tohle, jo, prostě ano, vytahovali. Ano, je o ně zájem, no. Je o ně zájem. A ty lidi furt mají vazby. Přišel v podstatě 14. rok, přišel Majdan a začaly sankce, začaly se narušovat tyhle ty věci, přerušovalo se to, ale pořád ta ideologická vymývání mozku v Rusku o tom, že ten západ je lepší, že tam se žije líp, že tam lítají holuby pečený do huby. Ano. Tak prostě my jsme v tomhle tom žili taky. Ano, ano. Tak ty lidi viděli, že se prostě děje něco špatně a najednou začala speciální vojenská operace. Je tam silná, ještě do dneška je tam silná 5. kolona v Rusku. Ano. Takže jednak lidi, kteří si říkali, hele, oni po mně můžou teď šáhnout, tak zdrhli tam odsaď, protože si říkali, hele, já mám styky na západě, teď začala tato v uvozovkách, říkejme tomu válka, ať je to kratší, tak mě můžou brát jako nepřítele, tak šup, zdrhnu tam, protože tam mám biznis, mám tam známý, bude tam líp. No jo, ale oni zjistili, že na západě není líp, že v Rusku se čistky zatím dělají, ale dělají se úplně jiným způsobem. Ty, kteří prostě mají biznis v Rusku, platí v Rusku daně, tak podnikají dál a nic jim neděje. Putin dělá čistky, ale dělá čistky ve státní správě a jde po lidech, kteří rozkrádali státní majetek, pro ty, kteří kradli. Po těch teď konde, to je ten zástupce Šojgu, jo, to je chlap, který za Šojguem stál 10 let a nakrací neuvěřitelný prachy, jo, tak v podstatě tohle to oni tekom čistěj, vzali pár oligarchů pod krkem, ale normálního lidu, normálního biznisu se to netýká, naopak, Putin chodí na ekonomická fóra, poslouchá je a vychází jim stříc. Jo, se tam zvedá kapitálům. Životní úroveň. A zvedá se tam životní úroveň. Hmm. A když si porovnáš, západ, jak tady je všechno dolů s vodou, nejsou lidi, nejsou řemeslníci, nic nejde, prostě a tam ekonomicky jde Rusko nahoru, no tak se vrací zpátky domů. Ano.
protože vidí, že tam to má perspektivu, že tam mají šanci vybudovat si ten svůj život tak, aby k něčemu byl, tak se vracejí domů. Na druhou stranu ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský zaprvé tam, to se tě chci zeptat, Ivane, tam nebudou volby, teďka, protože mu končí mandát 31. května a měly už tam být volby, ano. Prezidentské, termín už propršel, nejsou, a přitom ale já si nepamatuju, že by tam byl oficiálně vyhlášen válečný stav není, na té Ukrajině. Není. Jak nikde, to tam je vlastně? To je právě to, že nikde není vyhlášený válečný stav. To je to, co strašně vadí těm, řekněme, jednodušším politikům, kteří by rádi byli nahoře, ale nejsou schopni to pochopit v těch obecných souvislostech, nebudu to okecávat. Není. Je to speciální vojenská operace. To znamená, je to protiteroristická operace. Protože to, co oni nazývali antiteroristická operace, byla teroristická operace. Řekněme si to, vraždili vlastní obyvatelstvo kvůli tomu, že chtělo mluvit původním jazykem. Ale civilní obyvatelstvo. No civilní. Ano, to byla genocida. Přesně tak. A takže nikde nikdo nikomu nevyhlásil válku. A to je z hlediska mezinárodního práva obrovský průser, protože když si nevyhlásil válku, všechny státy mají v podstatě ty ústavy postavené na jedno kopyto. Ale když nevyhlásíš válku, nemůžeš vyhlásit válečný stav. To znamená, nemůžeš provádět mobilizaci, protože k tomu potřebuješ... Jak to, že ji provádí ten Zelenský? No on ji provádí a neprovádí. Oni běhají vycvičený pracovníci vojenských správ a přidávají povoláváky. To není mobilizace, že by vyhlásili, jo, mobilizujeme, tohle to je vyhlášená válka a všichni jste povinni. Oni chodí a dávají takhle... Oni je lovějí. Oni je lovějí, protože... Jak trhli ta komando těch verbířů do autobusu a tahali... Vytáhnu chlapa ven, strčení ty lidi je odtrhli a chlaputek. No jasně, no protože už se ten národ brání. No, no. Ten národ se normálně brání. Ale je to tím, že on dostane papír, tady mi to podepíš, tak a teď si vlastně dostal povolává k tomu, jako na cvičení v podstatě. A když to nepodepíše? No tak dostane přes držku a podepíše, protože jich je 5-1. Ano. Jo? Takže to má tuhle tu logiku. Ale Rusko taky mobilizace, jsem se nevím. Rusko provedlo částečnou mobilizaci. Provedlo částečnou mobilizaci, protože z hlediska, že bylo zvýšené ohrožení státu. Ale to provedlo jednou a to už je rok, dva. Teď jsem četl, že se bude znova zvedat, že bude znova povolávat asi 300 tisíc vojáků. Kdo? Putin. Putin nebude povolávat. Putin nebude povolávat. Tyhle to jsou zprávy z PSIOP centrál v Polsku a u nás. Putin nebude. Nemá zapotřebí. Po Krokusu má tolik dobrovolníků, že prostě nepotřebuje vyhlašovat jako další tu. Problém je v tom, že když někoho povinně povoláš do armády, tak není motivován. On nemá tu vnitřní motivaci, protože tam šel proto, protože mu to někdo nařídil. Tyhle ty lidi, kteří jsou takhle lovený, nemají motivaci. No to je další otázka, na kterou jsem si chtěl zeptat, to už píšou i naše noviny a západní noviny a přiznávají to ukrajinští velitelé, třeba syrský prohlásil, že ukrajinští vojáci ztrácejí motivaci. No nemají, protože nevědí, proč by měli bojovat pro zájmy amerických firm, který tam všechno skoupili a oni, který nedostanou kolikrát ani najíst. Jo? Když oni si musí kupovat náboje do svých zbraní, protože tam taková šílená korupce, jo? A když neuplatí svého velitele, tak ten ho pošle na přední okraj, kde má životnost, já nevím, 2 dny. To je šíleně jako protažený. A na druhou stranu zlatá mládež v Kyjevě si žije jak v Las Vegas, že jo? Tam jedou kasína,
tam jdou prostě bály. No, jak je to teda? Oni, že prej, oni nahánějí ty vojáky většinou z etnicky ruských ano. oblastí, ruskojazyčných oblastí. Ano. Třeba Oděsa právě a tady to. Oni to berou především, no dneska už to berou všude, jo? Ale snažili se právě to ruskojazyčné brát jako první, aby Rus bojoval s Rusem. Ano. Jo? Protože a ono jsou záběry, dokonce myslím, že i Putin o tom mluvil, že mu to předkládali, že tam uklíčili nějaký ukrajinský opěrný bod a říkali jim, ať se vzdají. A oni říkali, ne, my jsme Rusové, my se vzdávat nebudem. No, a museli je vybombardovat letadlama. Protože Rus, když se zasekne v tomhle směru, tak jako to je jejich ten mentalita národní. Ivane, Zelenský vydal nařízení, což jako prezident může, ale my jsme nedomluvili, jak to, že tam nebudou ty volby teda. Proč? No, jak to? On řekl, že dokud se válčí, že volby nebudou, protože ví, že by je prohrál. Lidi, kteří mu tahají za špagátky, tak asi nechtějí učit další loutku tahat za špagátky, protože si myslí, že by se to vyřešilo jak dřív. Jak to právně vysvětlej tomu národu? A právně to nevysvětlejte, tam zavedou, tam už je zavedena taková militantní, bych to řekl, atmosféra, nebo jo, a ta korupce je takovým způsobem, že tam už se nikdo z nikým nebaví. Tam neexistuje opozice. Opozice, která byla předtím, tak by buď byla vyhnána, nebo byla vyvražděna. Doslova do písmene. Jo? Takže tam nikdo nemá sílu se ozvat. Na druhou stranu, tím, že jsou tam takovýhle opravdu fašistické podmínky, tak už tam začíná zrůstat národní odbor. Už tam opět začínají vznikat partizánské skupiny. Vím o tom, jsou to většinou Rusové, etničtí Rusové kolem Oděsy. Tam by bylo, já nevím, přes 10 nějakých akcí už. On tam soustředil zase nějaký speciální síly, který je údajně zlikvidovali. Jo? Vím, že jsou v médiích viditelní asi dva nebo tři, říká se tomu koordinátor podpolí, to znamená koordinátor tady těch, řekněme, partizánských skupin a to, kteří dávají nějaká tisková prohlášení a to, takže tam jdou informace, když se někde objeví, oni hlavně sledujou, kde se objeví cizojazyční vojáci, to znamená žoldáci, což si myslím, že je důsledek toho, že teď šlo tolik rakví do Francie. Ano, tam byla ta cizinská legie. Protože to okamžitě trefili do jejich tábora. No, protože to okamžitě někdo napráskal, ale tady jsou Frantíci. To jsem viděl to video. No, takže jo, a tyhle ty věci už hlídá to vlastní původní obyvatelstvo. Takže oni už bojují i s vlastním obyvatelstvem. A teď mi vysvětlí jinou další věc. Zelenský dal úkol konzulátům, že od půlky května nesmějí vydávat prodloužení víz ukrajinským občanům v braném věku a ty se musí vrátit na Ukrajinu. Okamžitě v Polsku, třeba Polsko prohlásilo, že bude, to řekl nějaký ten jejich ministr polskej, že uvažují o tom, že tam budou posílat ty brance, teda ty muže z braného věku na Ukrajinu zpátky. Takže se vytvořila šílená fronta na tom polském konzulátu, jsem viděl video z Varšavy. A oni řekli, že je tam takový počet zájemců, že se jim ten systém zroutil. A ty víza jim nedávají. A když jsem tam četl otázku ty redaktorky nějaký paní, která tam byla s 18. klukem, který by mu prodloužili to vízum, tak ona říkala,
No já ho přece nepošlu na Ukrajinu, aby mi z něj udělali kus rozervaného masa. Takže takhle už to, proto ty lidi, no ale oni je nazývají zběhy, jo? Nejsou to zběhové, to určitě nejsou, protože zběh je ten, který zahodí zbraň a uteče z armády. To je zběh, jo? To jsou lidi, kteří se vyhýbají vojenské povinnosti, ale protože Ukrajina nevyhlásila ruskou válku, pořád tam jsou velvyslanectví Ukrajiny v Moskvě a ruské velvyslanectví v Kyjevě, to nevím. Když to nevím, jestli nestáhli náhodou velvyslance. Já myslím, že ho stáhli. Ale v Moskvě kyjevský je. Takže tohle jsou v podstatě lidi, kteří by byli naverbováni, řekněme, způsobem, ale máš pravdu v tom, že v okamžiku, kdy to vyšlo, tak se v uvozovkách zhroutily všechny konzule, konzulární počítače, takže i lidi, vím o lidech, kteří dostali SMS-ku z konzulátu, máte tady připravený pas, přijďte si pro něj. Jo. A ten tam stojí už třetí den a řve, tak jste mi napsali, že si mám pro něj přijít, tak jsem tady, tak mi ho dejte. No nedaj mu ho, samozřejmě, že ne. Protože se rozhodli k tomu, že ty lidi si pro ně půjdou na Ukrajinu a tam ho dostanou, až se vrátí, pokud se vrátí. No jo, ale teďka jsme zase u toho, že naši představitelé, Polsko se jasně vyhlásilo, Polsko a mám dojem, že Lotyšsko nebo Estonsko, teďka jeden tenhle pobalský stát, nebo Litva, že budou repatriovat tyhle ty brance, ty muže v braném věku do Ruska. A Polsko se k tomu přidalo taky. Na Ukrajinu. Teda, pardon, na Ukrajinu. A co u nás? U nás prohlásil pan ministr Blažek, když se ho ptali, že my se řídíme chartou ženevskou úmluvou, kdy se váleční uprchlíci nesmějí posílat zpátky do zemí, kde probíhá válka a šlo jim o život. Ale většina těch lidí, co jsou tady z té Ukrajiny, údajně, tak jsou z oblastí, kde se vůbec neválčí, protože ty lidi, kteří jsou v té váleční zóně, nemají šanci se sem dostat. Je trapné, že člověk, který je vysokým představitelem právních institucí státu, nedodržuje právní ustanovení a o právu mluví, no, já nechci říct, že lže, jo, akorát špatně informuje, bych to řekl takhle. Protože na Ukrajině válka není. Dobře, je tam konflikt. Máš pravdu, lidé, kteří jsou tady, nejsou z oblasti konfliktu. Oni jsou z oblasti, kde by měli poskytovat azyl lidem z konfliktu. Ano, jo? Ano. A oni jsou tady. Ono je to totiž dvousečné. My tady máme spoustu uprchlíků, kteří mají nás nahradit. Jo? Teď tady máme tyhle ty takzvané uprchlíky. A ono, když by začali vracet Ukrajince, tak další krok okamžitě by byl tlak na to, aby vraceli i Afričany a Araby. Když můžeme vracet jedny, proč nemůžeme vracet druhé? A je tady, už taky a je jich tady víc, než je společnost schopná podle platných, řekněme, zákonů světa asimilovat. Jo, už je jich to, že prostě Evropa není schopná bez následků prostě tohleto přežít. Je to kulturní a etnická válka. Tady prostě dojde, tohle už je řešitelný pouze válkou. Nebo bojem. Prostě válečným způsobem. Jo? Je jich tolik, že si nesou svoje kultury, svoje zvyky, které jsou s náma nekompatibilní a je jich víc, než kolik ta společnost je schopná asimilovat. To znamená, jednoznačně se tady zakládá situace, která vede ke konfliktu. Tady se připravuje etnický a náboženský konflikt.
To je otázka migrace ze západu, ale já to, to migrace to, ale ona je to i ta migrace ukrajinská, jo? Teď se to musí nějakým způsobem řešit. A no, oni to řešili tak. Oni to řeší tak, že tady to napětí narůstá. Místo, aby ho snižovali, tak narůstá. No, oni říkali, teďka nevím, jestli to říká Rakušan nebo někdo jiný, ale někdy jsem se dočetl, že se uvažuje, dokonce Fiala snad, že se bude muset urychlit proces udělování občanství, českého občanství ukrajinským běžencům. Ano. To znamená, že oni z nich chtějí udělat, máme jich tady podle posledních informací z ministerstva vnitra, tak jich tady máme asi 380 tisíc. Potom máme dalších asi 300 tisíc, který jsou neregistrovaný a o 100 tisících ani nevědí, to přiznávají, takže tady máme okolo milionu Ukrajinců a sakra milion hlasů pro pětikoalici, to už stojí za to, aby tady oni udělali nějak rychlejší přijímání českého, jako českého občanství, ale mohli by pak, pokud by měli české i ukrajinské občanství, být vraceni a měli by na ně ten Zelenský ne, vůbec právo? Neměli. Když jsou už... to taky Ukrajiní, mají dvojí občanství. To je právě to, co to je rozpor, který se uměle vytvořil tím dvojím občanstvím. Já jsem zásadně proti tomu tady, jo? Přesně tak, proto normální stát, normální suverénní stát to řeší tím, že když jsi požádal o mé, tak se zřekneš původního občanství. Ano. Jo? Tak to řeší to. Amerikou jsem bylo zaneseno možnost dvojího občanství, protože v případě, že tady něco uděláš sice dobře pro Ameriku, ale špatně pro nás, nebo v Polsku pro Ameriku dobře, špatně pro Poláky, v Zimbabwe dobře pro Ameriku, špatně pro Zimbabwe, tak jako občan toho druhého státu odejdeš a tam na to zapomeneš. Jo? Protože to bylo v době, kdy Amerika byla dominantní ve světě a tímhletím způsobem si vlastně dosazovala ty svoje věci. Vem si Moldávii, moldavská prezidentka Sandu, ta ani nemá moldavský občanství. Nemá moldavský občanství, má americký. Americký a rumunský. A rumunský. Jo? Ano. To je další taková věc. Takže to je úmyslně udělaný tato. V okamžiku, kdy se tady bavíme o plnění těch vlasteneckých povinností, tak se člověk musí rozhodnout. Jsem příslušníkem tady toho státu, patřím tam, cítím to svým srdcem, jsem ochoten teda proto nasadit i svůj život, ale pak nemůžu mít dvě občanství, že jo? To je pak divně. A další věc, ti lidé, kteří ty říkají, že se nedají nazývat zběhové nebo dezertéři, ale odpírači vojenské služby, ano. Tak bych to asi identifikoval, tak ty... Tak to řekl, celkem logicky, já bych taky nechtěl bojovat za někoho, kdo tam si koupil celou tu Ukrajinu a zkorumpovanou zemi. Ale na druhou stranu mi vysvětli, proč ty debilové tady dělají demonstrace s ukrajinskýma vlajkama, žvou po náměstích sláva Ukrajině, ale přitom, aby se vrátili a tu jejich slavnou Ukrajinu bránili, to ne? Velice jednoduše. Ty, kteří tady utíkají, protože mají strach, že půjdou na frontu, tak ty tady neběhají s těma praporama a nehulákají sláma Ukrajina. Jo? To dělají ty, kteří mají dost peněz na to, aby si zaplatili, že ani na té Ukrajině je neodvedou. Jo, ano, jo? Ano. Tam je taková korupce, je to tak, se i píše už i našem mainstreamu, proto taky ten Zelenský vyměnil nějaký ty hlavní šéfy těch. Protože už byli moc vidět a byli moc... Ale ono se s tím nic nestalo. Ne, všichni taky viděli. No samozřejmě, tyhle ty jsou nakrmený, tak to šli do úzadí a šli se nakrmit další. Dokud je z čeho. Jo, dokud tam z Evropy a z Ameriky jde dostatek peněz, aby měli co rozkrádat.
No, teď jsem četl taky, že tam byla pevnost Avdijivka a takový ten dobitý. Teďka postupujou okolo toho Časy v jaru. Teď se to motá kolem Časova jaru a až bude dobitý Časov jar, ale tam to může trvat měsíc, to je další opěrný bod velký. Tak pak v podstatě až k Dněpru, protože sice na jihu jsme, nebo Rusko je na jihu, na březích Dněpru, tam ta hranice, tam je prostě ta válečná, ale tady nahoře na severu ne. Mm-hmm. Takže tady by to bylo vlastně celý Charkov a došlo by se až ke Kyjevu, tak tam nic není, tam v podstatě nemá se co postavit. To by to placka. Jednak ten Časův jar je nahoře, to je vlastně vrchovina. Jo? A hlavně kyjevský režim tam už nemá vybudovaný, zpevněný linie, opěrný body betonový. Jo? Tam prostě by se kopaly jenom obyčejný zákopy, který při současným převaze technologický ruský armády nemají šanci přežít. No jasně, to stačí gazetová munice. Ale já jsem viděl takové video z jednoho takového místa, kde chodili ty ruský pěšáci a jenom to monitorovali. To byl opěrný bod roty. Tam jsem tak odhadoval, to bylo nějakých 80 mrtvol různě poházených, ale i napůl zasypaných. Bylo to v lese, z toho lesu tam zbyly jenom pahejly. Tam nemělo nic šanci přežít. Jako prostě. Je to strašný. Pro mě je tato válka, budeme to říkat válka, je o to horší, že se naplňují slova a vlhký sny někdejších pruských a německých imperialistů. Protože válčí Rusové s Rusama. Že budou válčit Slovani proti sobě a Rusové s Rusama mezi sebou a umírá jich tam po statisících. To je to nejhorší. No. Teďka žádá Američani jim poslou nějaký rakety, které jsou... Oni už tam jsou, protože je použili, předevčírem je použili proti Krymu. Tomu Adam, takový blbý jméno. A tam si, no to jsou... Ataxum. No, to jsou s doletem 300 kilometrů a to zkoušeli v podstatě... Takhle ti to řeknu. Já předpokládám, protože takovou bude inaugurace Putina 7. že mu to chtějí osladit tím, že mu schodí most krymský, protože krymský most pro Ukrajince je jak... Červený hada na bejka, já vím. Jo? A tenhle ten úder byl právě na letiště PVO, který jsou na Krymu a byli na zařízení protivzdušné obrany. Na radary, na rakety. Mm-hmm. Jo? Jestli se trefili nebo netrefili, to informace jako nejsou veřejně dostupné, ale tak Rusové nejsou kreténi, tak jako s tímhle tím musí počítat. Jo. No já jsem taky četl, že jako prioritní cíl dostal Zelenský za úkol dobít Krym. No ale teď už je to v oblasti snů. No teď komu to někdo tam doporučil, že se musí dobít Krym. Já si myslím, že ten Krym můžou ten most zvořit. Most můžou zvořit, tam se musíš trefit. A oni se o to pokusí a když už to budeme takhle rozebírat, tak to musí být kombinovaný útok. Pozemní vojsko na to šanci nemá, protože tam nedojde. Takže to bude kombinovaný raketový a letecký útok společně s námořním útokem. Ukrajina nemá námořnictvo, to má pár člunů, ale má spoustu pilotovaných člunů, teda pilotovaných dronů, jako člunů. Ano, podvodných dronů. Oni jedou těsně na hladině, takže jsou přesně na té hranici
To, co je hluboko pod hladinou, zjistíš echolotem. Ano. Co je vysoko nad hladinou, zjistíš radarem. Ale to, co je na hladině a je to malý, těsně, tak se blbě chytá. Ano, no? ano. Čímkoliv. Takže vybouchli přeci tam, to vybouchlo u toho pilíře toho mostu. Jo. No, takže se předpokládá, že to bude kombinovaný útok v jeden okamžik, kdy prostě půjde vystřelit všechny rakety, které tam mají, zvednou všechny letadla, které mají, protože na tom obrovském území tam něco je, a použijou tyhle ty drony, a protože tyhle ty drony samozřejmě, kdyby pluli z Oděsy, tak je stačí zachytit, takže pravděpodobně budou odpaleny někde z prostoru Černého moře, takže to vidím nějakou kontejnerovou nebo nákladní loď pod Liberijskou nebo nějakou takovou vlajkou, ze který se to prostě vyšupe, ta osádka z ní uteče, protože je jasný, že odvětný úder na ní půjde, ale jo, prostě tam jde o to přečíslit tu obrany, že pak něco projde. Ano, ono se taky říká, že tyhle ty protiraketové patrioty a takový, takže ty zvládnou třeba nějaký počet raket, ale když těch raket tam lítne víc, no tak to nezvládne žádný obranný systém, ani ten ruský S-400. Víš, teď si přehřeju svoji políščičku, jo? Máme pravděpodobnost zničení cíle jednou raketou, pravděpodobnost zničení cíle X raketama, a pak máme matematickou naději počtu zničených cílů v nadaném prostoru podle počtu použitých připravených raketových komplexů, dělostřeleckých postavení a množství přítomného stíhacího letectva. To je matematická naděje. Teď se mi ulevilo. Teď se projevil odborník, ano. Jenomže zoufale čekají ukrajinský vzdušní síly na F-16. Už probíhá cvičení ukrajinských pilotů na těch F-16. Myslíš si, že ty F-16 by mohly zvrátit ten vývoj? Protože už dneska se říká i v amerických stranách, na amerických generálech, že ta Ukrajina tu válku prohrává. Jo? Ukrajina, to se neříká, ona je to fakt. Já vím, ale že se to už zveřejně říká. Jo. A zachránit ji mají ty větší množství F-16, protože tam mají nadvládu Rusové. Větší množství F-16 je vlhký sen lidí, kteří pořádně nerozumí válčení, když to řeknu jedním slovem. To jsem třeba já. Protože, no ale ty tenhle ten vlhký sen nemáš. Ne, nemám. Protože použití F-16 nezmění zásadním způsobem stav na frontě, ale použití F-16 změní rovnováhu jaderné situace na evropském válčišti, protože ty nepoznáš F-16, která vystartuje, jestli je vybavena jadernými zbraněmi nebo F-16 není. F-16 můžou nosit taky. F-16 je nosič jaderných zbraní. No to taky, to je ten modernější. Aha, ale F-16 taky je nosič jaderných zbraní. A to je ten průser, protože... A to nepoznáš. A to nepoznáš. Na radaru to nepoznáš. Můžeš vyhodnotit, že je to F-16. Jo? To jo, to vyhodnotíš. Když letí z dostatečné vzdálenosti, že to stačíš to, tak oni to na sebe vykecají. Jo? Podle toho, jak to letí, jak to stoupá, jo? Pak oni něco kváknou i do éteru, takže naše Tamara nebo podobné zařízení jako naše Tamara, tohle to všechno zachytí a vyhodnotí, takže pak v podstatě, pokud jsou v databázi i piloti vycvičení na tom, tak i podle hlasové stopy, tak jako já se nemusím představovat do sdělovacích prostředků, protože
NCOZ, ta policie České republiky, má můj vzorek hlasový, takže oni přesně vědí, co jsem řekl a co jsem neřekl, protože to si vyhodnotějí. Ten počítač to už dělá automaticky. A tohle to mají samozřejmě, pokud to mají z agenturních zpráv, to je jedna z možností, co dělají vlastně agenti na druhé straně, tak oni pak, on řekne pár slov do rádia a oni vědí, kdo tam sedí. Jo? Podle toho hlasu. Takže se, a tím, že víš, že tam sedí Franta Vocásek za kniplem, tak víš, že Franta Vocásek má nalítáno, já nevím, na Gripenu 300 hodin, ale na F-16 má 2000 hodin, tak, takže jako pravděpodobnost, jestli bude F-16, že jo. Takže, ale nepoznáš, co tam má v té pulmovnici, co má podvěšený prostě. Takže to je pruser a podle všeobecně známé ruské doktríny je tohleto jedna z možností, kdy automaticky může systém rozhodnout o odvetném jaderném úderu. A máme tady jadernou válku. Tak, máme tady konec. Jo? V tom je průser těch F-16. Ano. Vidíš to tak, že děkuju, já jsem nevěděl, že F-16 můžou taky nosit jaderné zbraně, já myslel právě to 35 jenom. A ty jsou modernější. Jsou modernější. Jsou výrazně modernější. Nebo modernější, později, tak to, výrazně později zkonstruované a vyrobené. Jinak jsou to šroty, no tak no, dobře. No takže tohleto není dobrá informace, proto oni chtějí ty F-16 právě asi kvůli tomu důvodu. Je skupina lidí, která si za každou cenu přeje válku v Evropě, takovou válku v Evropě, která by v podstatě zlikvidovala možnou konkurenci Evropy vůči Spojeným státům. Kompletně celou. Zničená Evropa oslabí Rusko. A navíc Rusko tím, že to použije, tak oslabí, jo, tu válku se vyčerpá, takže se oslabuje. Takže když se dva perou, třetí se směje, pro Američany je maximálně výhodné, aby byla pokud možno co nejdelší válka v Evropě mezi Evropou a Ruskem bez účasti amerických vojsk. Ano, to by oni řekli, že tam bojovat nebudou. No ono jim to zase ale na závěr jenom takovou tu hrozí tam v tom Jihočínském moři, protože Čína mohutně zbrojí a Američani z toho mají docela vrásky, protože, jak známo, Číňani to dělají velice, velice rychle. Tam dochází ke konfliktu mezi čínskýma a filipínskýma loděma. Tam se mlátí o nějakou část jeho čínského moře. Viděl jsem krásný video, jak dvě čínské válečné lodě umejvaly vodníma dělama filipínskou loď. Jako nechtěl by ty... je tam vykoupali opravdu, jako, no, prostě nemohli použít zbraně, tak použili vodní děla, ale opravdu je tam jako vykoupali. Tak a máme 20. hodinu, takže vážení přátelé, jak jsem tady zaregistroval, tak už píšete SMSky na telefon 731 720 756. My se k ním dostaneme hned po přestávce, kdy si budu moct konečně Ivan dopít kafe, protože tady se mu to nedovolil, nebo respektive neumožnil. Ano. A my se zase uslyšíme ve 4:09. Tak, máme po přestávce, vážení přátelé. Já tady jenom vypínám muziku a ještě jednou tady vedle mě vítám Ivana Kratochvíla. Ivánku, ještě jednou ti přeju dobrý večer. Krásný večer, máme ještě vidět. Už máme pomalu léto. No, pomalu máme léto, no. Teď se má ochladit trošičku a ten déšť by přišel. Já se podívám, kolik tady máme otázek, SMSek, máme jich tady dost, takže můžete, začneme odpovídat, nebo respektive Ivan, a můžete i samozřejmě volat, máme tady připravený sluchátka. Tak první SMSka, už tady otvírám. Dobrý večer, pánové a posluchači. Otázka na úžasného pana Kratochvíla.
Když jsem se dozvěděla, že mistrovství světa v hokeji od 10. až 26. 5. bude v Praze, moje první myšlenka byla, že se tam něco stane. Průběh událostí v České republice mě dělá strach. 29. května je ještě summit NATO v Praze. To mně přijde jako pečeť. Olympiáda a mistrovství světa ve fotbale v Německu mě až po volbách do Evropského parlamentu. A hlavně, aby to nedopadlo na tak úrodnou půdu jako v České republice. Ta nenávist Čechů proti Rusovi je velká. To snad není nikde jinde. Škoda. Děkuji, držte se a pěstujte si zdraví, píše paní Milena z Německa. Děkujeme velmi pěkně, paní Mileno. Budeme se snažit, aby jsme to přežili. No ta nenávist, ona ta nenávist je uměle pěstovaná. Jo, samozřejmě. To, co je vidět v mainstreamu, tak je 30 let vtloukáno do hlavy a nevím, jestli to nebyl zrovna Jirka Kobza, který říkal, že je třeba, aby jsme si taky říkal, vám vadí, že tady v 68. přišli z východu, ale zůstala nám naše vláda, zůstaly nám všechny naše podniky, zůstala nám naše armáda, zůstalo nám naše školství, všude se hrály naše hry, vydávaly se naše knížky, všechno nám zůstalo. A když se koukneme kousek dál, tak tady byli Němci, měli jsme 300 tisíc mrtvých, 360 tisíc mrtvých popravených, zničených lidských životů. A když si vezmeme dnešek, dobře, zatím co je pokles populace, tak není působený tím, že by nás někdo podřezával, ale tím, že jsou nám vytvořeny podmínky k tomu, abychom neměli děti. Ano, to teďka jsem taky četl, že to je problém. To je genocida, řekněme, skrytá, která není na první pohled vidět. A nepatří nám tady už skoro nic. A kolik jste četli od českých autorů, českých knížek vydaných a napsaných po roce 89? Tak oni jsou ty knížky, ale některé z nich se nedají číst. To je jedna věc, to jsou ty, které jsou, řekněme, po to, ale jinak nejsou. Ale a jo, pokud vem si, jak je velice plodný, skvělý pan Vondruška. No dobře, to je jeden. A ten psal ještě předtím. A pak nebyla špatná, nebyly špatný knižky ani od pana Nefa. Ano, ale ty ten taky začal psát, ne teď. Ale znáš někoho z mladých? Já vím o jedné spisovatelce, holčině, přes 30, která píše pohádky, ale píše ji proto, protože to má jako vnitřní přetlak. Myslíš si, že ji někdo vydá českou pohádku český spisovatelce? No, bude mít problémy, ano. No nevydá. No. Když si prodala 3-4 knížky tím, že má ukázku na internetu a někdo, že si koupí zpátky jako internet to, ale ne to. Ta kultura prostě je Hollywood, nazdar, nic jiného. Ivane, tady ještě se paní Milena ptala, jestli se neobáváš při tom mistrovství světa v Praze v hokeji, jestli něco je to po desátým. Je to po desátým, může to být. Bude tady spousta lidí. Já jsem říkal, může to bouchnout, zhruba to odhaduju po desátým a napadlo mě metro, ale to může být cokoliv jiného, to může být stadion. A potom je tady 29. den summit NATO. Z toho mám strach, já zase. Oni sami sebe se neodpálej. Takže to bouchne buď předtím, nebo až potom. Tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Jak ten přihřátý služebník USA Macaron vysílá cizineckou legii do Oděsy, tak velké nebezpečí je, zavožrouti sebou strhnou jiné státy, třeba Trojmoří. Zvlášť, když ta banda diletantů a slouhové cizích zájmů, co si říkají vláda České republiky, chtějí být v šílenství vždycky první a tím i papežtější než papež. S pozdravem Jiří Oborný, Třebíč. Tak co na to říkáš? No, dobře, Francouzi jsou schopni tam poslat takový kontingent,
který bude, řekněme, zajímavý. Ještě zajímavější kontingent jsou schopni poslat Poláci. Poláci mají v podstatě v současné době největší armádu, když nepočítám armádu Spojených států. Že tam... Počkej, Turecko má větší armádu než Francie. No jo, ale Turci mají dole na jihu, ne tady na tom válčišti. Ano. Jo? A Turci se proti Rusku jako teď momentálně moc hnát nebudou. A Turci mají problém s Izraelem, protože jsou to muslimové, oni si potřebují vyřešit tenhle problém a ne se cpát na Ukrajinu. A když už budou mít někam zájem vtrhnout, tak je to Arménie. Jo? Ano. Takže jsou to Poláci. Kdo je nejhlasitější, tak jsou pobaltský vymiráty, ale ty jsou k smíchu, jo? Protože ty jsou schopný postavit tak rotu, možná četu, rotu, prapor. A dobře, ať nerovnou. Jsou jich tam málo, oni tam... Jsem četl, že Riga má polovinu obyvatel, než měla za trvání... No samozřejmě, protože oni z ruskojazyčného obyvatelstva udělali nevolníky. Oni nemají právo volit, v podstatě jsou zbaveni lidských práv, takže kdo mohl, tak buď utek, anebo teda ze sebe udělal Litevce, Estonce nebo to. Ale do války se nikdo z těch nepožene. Kdo se do ní požene, jsou potomci samozřejmě těch, co byli v SS. Ano. Jo? To jsou ty potomci těch... Především Estonci tam byli. No, to jsou ty hlídači v koncentračních táborech a další lidi. Tak další. Zdravím, jak nás ten idiot Řehka neustále připravuje na válku, kterou nikdo nevyhlásil, s Ruskem, a obávám se, že k mobilizaci u nás nakonec dojde, i když tomu budou říkat jinak. Ano. Zajímalo by mě, zda by se mě odvod jako čtyřicátníka s modrou knížkou, ve které stojí, že jsem trvale neschopen vojenské služby a tím i braná povinnost zanikla, jak by se mě ten týkal. Díky za skvělý pořad, Jirka z Vysočiny. Nevím, Jirka, čím se živí, ale dám blbý příklad. Jirka může být učitel, nebo vychovatel, no? Vychovatel v děcáku. A dostane, přestože má modrou knížku, dostane povolávací rozkaz a bude přidělený do toho děcáku, bude tam makat ne 8 hodin denně, ale 12 hodin denně a 24 hodin. Ale nemusí být v děcáku, můžu ho dát do muničky. Nech mi to dopovídat. Jo? Vlastně, takže on najednou, pro něho se nezmění v podstatě nic, jenomže v té své práci najednou bude 7 dní v týdnu, a možná 24 hodin denně, když zjistí, že už je starší, že už nemá malé děti a bude v tom děcáku hlídat a navíc se ten děcák rozšíří, protože tam budou děti těch, kteří budou odveleni někam jinam, třeba na frontu. Jo? Protože čeho se stát, každý normální stát snaží zabránit, jsou bandy bezprizorných malých dětí, které kradou a to. Takže když je o tom mobilizace a hrozí opravdu válečný stav, tak se na nějakou modrou knížku nekouká. Ne, prostě on je neschopen držet zbraň, on nebude sloužit se zbraní v ruce, ale je spousta profesí, které je třeba pokrýt. V našem branném zákoně nemáme specifikováno, že se branná povinnost týká mužů, ale občanů České republiky 18 až 60 let, ano. A to včetně žen. Ano. Je teda možný, že by byly mobilizovány i ženy? Ano. A to právě to je ten příklad, co jsem tady ukázal tady na tom, protože máš zdravotní sestry, učitelky, jo, a to jsou profese, které budou nucený zabezpečit chod státu jako takový. Třeba pošťáci. Jo? Protože prostě ten stát musí fungovat sice v jiném, ve změněném režimu, ale fungovat musí. A prostě lidi to, co dělali 8 hodin za peníze, tak teď budou dělat 24 hodin a zadarmo. Já jsem viděl dokumentární filmy z druhé světové války z Velké Británie,
Bylo to ve fabrice, kde se vyráběly Spitfirey. Mm-hmm. A tam byli chlapi nepostradatelní pro výrobu, kteří dělali ty speciální operace, ale všechnu manuální práci tam dělali ženský, který dřív vůbec nikde nepracovali. Mm. Ale byli tam taky nahnány. Ano. Už za druhé světové války, ve Velké Británii. Ano, protože to je třeba zabezpečit. Tak máme tady Pepu ze severu, tak já ho vemu. Já. Tak zdravím, Pepo. Slyšíme se? Slyšíme? Ano, slyšíme vás už. Dobrý večer, Pepa ze severu, zdravím. Zdravím moji nejlepší dvojku na vlnách Svobodného rádia. Děkujeme, Pepo. Já se chci zeptat, jestli teda někdy jsem zaregistroval, že jak tam dopadlo na ty Francouze nějaká ta zinková rakev, tak prej tam bylo 7 našich radistů. Jestli to je pravda. To nevím. Tady se to nedozvíte u nás. Ale i vám to bude možná vidět. Takže... No někde jsem to právě zaznamenal. Mm-hmm. A jestli to je pravda, tak mi to je opravdu jako z vojenského hlediska opravdu hrozně líto. Protože já jsem taky voják z základní služby. Byl jsem vojákem základní služby. A právě že s Ivanem takhle si myslím, že když byli v Afghánistánu a tam tenkrát ty hoši, ty kluci naši najeli na nějakou tu minu, tak tady byla veřejná kondolace a byly i nějaký in memorial. Ty tam byly oficiálně vojáci, toto jsou oficiálně dobrovolníci, Pepo, to je rozdíl. No, ale tady ty radisti a tady je ticho po pěšině, tohle mě mrzí. Jako, že jo, dobrý, Ivan vám odpoví, poslouchejte v rádiu odpověď, děkuju. Taky, dobrou. Dobrou. Jo, o tyhle ty informaci ta proběhla. Je to informace, která ani není z ruských, to, ale přišlo to, myslím, že dokonce z jeho amerických zdrojů. Mělo se jednat o 7 specialistů radioelektronického boje a průzkumu, kteří tam měli cvičit někoho. Jo? Oni mají status dobrovolníků, jsou tam sami, jo? Je to jejich volba. Já jsem, Ivane, četl někde na nějakém, jestli jsem tomu dobře rozuměl, to bylo v polštině, takže údajně už zemřelo na 60 dobrovolníků z České republice. Z republiky tam. Já čísla blbě držím v hlavě a navíc oni se měněj. No. Ale zhruba je to tak, že ta úspěšnost likvidace neukrajinských vojáků v tomto konfliktu je zhruba 60%. Mm, mm, mm. 60% z těch, kteří tam odejdou, se nevrátí. A nebo se vrátí teda v zinkový rakvi. No. Jdeme dál. Zdravíčko šéfe, zdravím i skvělého hosta. Takže já vemu nejdřív zase telefonát. Mm. Jenom si bereme zkrátka zase. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Veronika, zdravím vás. Zdravím, Veroniko. Já teda taky mám docela velkou obavu z toho, že jak tady bude to mistrovství světa v hokeji, tak se může něco stát. Nasvědčuje tomu i ta cesta českých zpravodajských služeb do CIA. Myslím si, že to asi náhoda není. Hmm. A pak bych se vás chtěla zeptat na to, co si myslíte o panu Turkovi. Mně přijde strašně podezřelé, že najednou před volbami se jako Deus ex machina zjeví a je prostě všude v médiích, všude, já kam se podívám, všude on je. A přitom těmi médií není nějak očerňován a říká spoustu věcí, které říká SPD, takže si myslím, že to je zase asi nějaká nastrčená opozice. Co si o tom myslíte vy? Děkuju. Naschledanou. Veroniko, já můžu jenom říct, že mám naprosto stejný názor a dojem, jako máte vy. Pan Turek byl automobilovým závodníkem a byl podporován tímto státem. Takže v podstatě si to myslím taky, že je nastrčený. Bohužel na něj nalítává hodně moc lidí, protože všichni jsme motoristi. A
to, že se kradou SPD jejich témata, to je naprosto běžný. Jo, takže já mám taky tenhle ten dojem a obávám se, řeknu to asi takhle, pokud by se tam někdo dostal z té přísahy a motoristů, tak tam stejně nic neudělá, protože se nedostanou do žádné frakce, pokud by se nechtěli dostat do té protinárodní frakce, do těch liberálů. Protože ty pronárodní frakce, a budou tam pravděpodobně dvě, zaprvé tam bude pokračovat velmi silná ID, tedy Identita a demokracie, kde je SPD, a jak opakovaně říkal Tomio Okamura, tak z jedné země v této frakci smí být jenom jeden politický subjekt, takže se tam nedostanou, takže tam nebudou vůbec nic platní. Ivane? Tohle to je, řekněme, už předvolební voj, do kterého až tak nevidím. Ano, bude to teď zesilovat před těma volbama a já můžu říct jenom to, že určitě všichni zvedněte své krásné zadní části a běžte k těm volbám. A než tam hodíte ten papír, tak se koukněte, jestli ti lidé, kteří jsou napsaní na té kandidáce, chtějí udělat něco pro naši republiku, anebo chtějí udělat něco pro ty, kteří naši republiku ubližují. A ani Evropská unie, ani NATO nejsou takové organizace, které by prospívaly pro zdárný rozvoj této země. Já k tomu, co říkal Ivan, dodám ještě jednu radu. Pro všechny tyto kandidáty nelitujte chvilky času a najděte, vygooglete si ty kandidáty a podívejte se, jestli se pan závodník Turek někdy vůbec angažoval ve prospěch České republiky a vůbec v něčem, co se týče politiky. Já tu politickou scénu sleduji řadu let a docela pečlivě a nikdy předtím jsem o něj neslyšel ani slovo. Nikdy jsem o něm neslyšel ani slovo výjima toho závodění. Jo? A to nemělo s vlastenectvím nic společného. Takže dávejte si pozor na to, co ti lidé dělali předtím. A ty, které nenajdete, že by něco dělali pro stát, pro národ, pro vlast, no tak nevolte. Přesně tak. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra, Severní Čechy, Ústí nad Labem. Vám zdravím. A nějak to strašně šumí, teda se nebyl, nevím, co se děje. Bude se do toho mluví. No nic. Chci se zeptat hosta. Halo, slyšíte mě? Ano, posloucháme. Jo, chci se zeptat, co říkáte na to, že vlastně nějakým způsobem navrhujou, nebo už jsou odsouhlasili, já už ani nevím, že vlastně náctiletí, když se nedostanou na střední školy, jdou tam, takže vlastně po základce de facto jdou na úřad práce třeba i ve 14 nebo 15 letech a jak se mají do nějaké praxe, abych dal to, jak je to pro ně možná prospěšný, nebo já nevím, jak to myslej, ale já si myslím, že by měli sedět v lavicích a učit se, dokud jsou mladí. Protože vlastně v tom běžném životě se taky můžou naučit nekalým věcem. Tak jestli to se vyšší, taky jsou přípravou na válku nebo s čím si. Dobře. To všechno přeborávají. Mm-hmm. A ještě jsem chtěla jenom říct, jak se tam říkalo o nějakým spisovateli, on sice tohle, to, co držím v ruce, je jeho prvotina, ale tak třeba jenom ukázka, že Martin Honzák napsal knížku Země invalidů. To je vlastně takovej děsivej román o totalitě de facto. Dobře. To je přesně ono. Umějí psát jenom o totalitě. Ale v současnosti, jaká tady teď totalita je, to se nepíše. Tak jo, paní Věro, děkujeme moc a musíme jít dál, abychom to všechno stihli. Naschledanou. Tak Ivane, paní by povídala delší dobu, ale my nemáme času tolik. Jasně. Tak. Hele, co se týká školství, je to jasný. Prvních 9 let je povinná školní docházka, takže
Do těch 15 určitě ve škole určitě každý bude. Je pravda, že kdo se nedostane na střední školu, ať už je to gymnázium nebo průmyslovka, nebo to, tak teď se v tom dělali takový různý modernizace, aby jsme to do toho nevnášeli nějaký zbytečný negativní postoje, že se opravdu může stát, že děcko najednou zůstane viset. Protože o tom se už hovořilo i z vládních stran, že děti, protože nemáme učební obory, Ivane. No, nemáme učební obory. Ty se zrušili, nikdo nechtěl jít do učení, tam ty, co zbyli, tak paběrkují. Takže pan ministr pro místní rozvoj prohlásil, že není vyloučeno, že budou děti ze po ukončení základní školy, které se nedostanou na střední školy, nebudou, takže budou mít výjimku, že budou moct být zaměstnání někdy v nějakých pozdravních funkcích na brigádu, ale budou mít zároveň právo být přihlášeni na úřadu práce, dostávat podporu. Jo? Takže to ale o školství budu hovořit v pondělí od 19 hodin s odborníkem na školství, poslancem SPD, panem Zdeňkem Kettnerem. Takže já si myslím, že tato otázka by byla na něho. Spíše na něho. Nicméně je pravda, že do těch 18 let podle zákonů vlastně ani ty děti nesmíš zaměstnat. Oni mají zkrácenou brigádní, ano. Jo, ale na zkrácenou dobu a já nevím, co všechno. Takže je to další způsob, jak postupně přijít k debilizaci národa jako takové. Přesně tak. Tak já teďka musím vypnout telefon, protože musím to střídat, aby byla jednou SMS-ka, jednou telefon. Zdravíčko šéfe a zdravím i skvělého hosta. Jak se rádoby česká vláda chválí a zároveň připravuje na mobilizaci, tak mě začíná bavit provokovat ty mladé pitomce, co volili Spolu nebo Pirstan a za prezidenta Pavka. Říká mi, ať už se jdou pomalu balit teplé prádlo i konzervy, neboť na Ukrajině jim nedají nic. To jsou, panečku, reakce, jako se na to a tak dále, zlomím si raději nohu a nikam nejdu. Tady by mě zajímalo, zda by se dalo takto tomuto vyhnout, nebo když bude člověk dlouhodobě v pracovní neschopnosti. A pak mi další mladík, vysokoškolák, ukazoval, jaký si koupil nový iPhone, Apple, a já mu říkám, že dobře udělal, neboť až se bude skrývat před mobilizací, tak je za pomoci tohoto zařízení dobře najdou. Čučil na mě jako jakéž na klice. Hezký zbytek večera přeje Jiří z Březníku. Tak. Co se týká té mobilizace, no samozřejmě. Teď se dělalo, ne, to už dělali loni vlastně, nácvik mobilizace, kde využívali jako figuranty ty dobrovolné zálohy, kdy si zkoušeli vlastně, jak by měly fungovat ty odborové komise, protože... Ano, lékařské, ano. Oni nejsou jenom lékařské, jsou tam lékaři, ale jsou tam i vojáci z doplňovacích velitelství, protože to, že má někdo zlomenou nohu, je fajn, tak se řekne, jo, ty máš zlomenou nohu, dobře, schopen, odveden do vojenského rehabilitačního ústavu, dejte ho dohromady, perspektivně z něho bude operátor dronu. No to nepotřebuje běhat. Jo? Ale ono je zajímavé tady, když se vrátím ještě k těm mladým, že podle zákona do 18 let je zakonání dětí zodpovědný rodiče, ano. Jsou zodpovědní a nesmí být zaměstnaní, to jsme si taky říkali, musí být jenom na brigádě a ještě tak dále, ale jsou tady hlavně lidovci, to chtějí, protože jsou preferenčně hluboko pod kvótou do sněmovny, tak chtějí zbebnout ty mladé a chtějí dát volební právo do sněmovny a vůbec všechno volební právo dětem od 16 let. To je, podle mého názoru, je to strašné zvěrstvo. Je to zvěrstvo. Je to zvěrstvo, protože z psychologického hlediska ten člověk je nedospělý. Navíc je ve fázi, kdy je v opozici vůči rodičům, protože si hledá teprve své místo ve světě. Takže
má neucelený názor, je nadměrně kritický a velmi revoluční a snaží se... A zmanipulovatelný. No jistě, no. A tím pádem v této pozici velmi výrazně podléhá všem možným nápadům, které přijdou, to známe, všichni jsme měli děti, všichni jsme tím prošli. A to je velmi nebezpečné období a v podstatě, kdo chce budovat stát, tak naopak se opírá o stabilitu zkušenosti, to znamená tu věkovou hranici posunuje výš, aby rozhodovali o zásadních věcech lidé, kteří už jsou vyzrálí, kteří mají už nějaké zkušenosti a při svém rozhodování si mají o co opřít. Pokud chcete zničit stát, tak to dáte těmhle dětem, protože oni jsou revolučně naladění, jsou ochotní se natchnout pro jakoukoliv kravinu a jsou velice prostě... A bez jakýkoliv životní zkušenosti. No a bez odpovědnosti. A pak zpětně samozřejmě se drbou, když dospějou a vyzrájí, ježiš, já jsem si v tom věku, co já jsem se v tom věku nadělal kravin. No, ano. Kdo z nás tohle to neřek? A vem si ještě takový paradox ve Spojených státech, se smí pít až od 18 let pivo. A oni tam taky uvažují, že by volit mohli od 16. No. Jo, takže to jsou takový kraviny. Teď mám další telefonát. Stište si rádio, prosím, můžeme hovořit. Dobrý večer. No. No, slyšíme se? Já vás slyším, jo. No my vás taky, tak můžete hovořit. Jo, dobrý večer. Zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a dva řečníci, co nám dneska zaměstnávají večer. A mám dotaz takovou spíš paralelu na pana Kazochvíla. Jestli jste sledoval teďka zprávy, tak slyšíte mě dobře? Ano, posloucháme pozorně. Tak má být teď 9. května má být výstava západní techniky v Moskvě, která některá zničená, některá v pořádku, ale je tam to asi 1000 kusů. My jsme o tom už hovořili v první části programu. Pane Kravata, já o tom hovořil. Já jsem vás poslal. A já chci paralelu k tomu. Říct, jestli mě pan Kratochvíl na to odpoví. A takže asi víme, o čem mluvíme. Mě se jedná o to, že když udělal Stalin, pozval ty 57 tisíc Němců do Moskvy, tak mně to připadá hrozně podobný. Jestli s tím souhlasí nebo nesouhlasí. Dobře, děkujeme, poslouchejte odpověď rádiu. Dobrou noc. Já si pustím k rádiu, děkuji. Ano, dobrou noc. On mluví o tom pochodu těch zajatých Němců, kteří šli. Ano, co se týká, řekněme, péče o morální stav národa, Rusů jako takových, tak ta paralela je 100% ta samá, protože je to demonstrace, fyzická demonstrace toho, kdo v tomhletom konfliktu má navrch. Já bych k tomu ještě dodal, právě protože jsem se druhou světovou válkou podrobně zabíral, i jsem měl velký cyklus druhá světová válka, kde jsem toto uváděl taky, tak tenhle tam pochod těch zajatých, mimo jiné bylo tam spoustu generálů, plukovníků a vysokých důstojníků, tak to byli vybraní zajatci, kteří mohli chodit a samozřejmě to k těm patřili ty vysocí. A bylo to jako odpověď na Hitlerův projev, když se dostávali ze začátku bitvy o Moskvu, když se dostávali Němci až do předměstí Moskvy, do Jasné Poljany třeba, kterou zničili, tak Hitler prohlásil, že se už těší, až za týden bude slavnostní přehlídka vojsk Wehrmachtu a vojsk německé armády na Rudém náměstí. Nikdy se tam nedostali a tento pochod těch zajaců
byla odpovědí na ten Hitlerův projev. Ano. Ale co mě, Ivane, zaujalo, velmi zaujalo, já jsem viděl i natočený filmy byly. Já jsem je viděl, když jsem dělal ten cyklus. Ten pochod těch německých zajatců probíhal v naprostém hrobovém tichu. Ano. Oni tam procházeli několik hodin a za celou tu dobu, já to nesledoval všech, celou tu dobu, jo? Za celou tu dobu tam nebyl slyšet jeden jediný hlasitý, vůbec žádný projev. Nenadávali jim. Ne, naprosté ticho. Nepískali, nenadávali nic, naprosté ticho. Pohrdání. Pohrdání. Nestáli jim za to ani, aby se... Ano. Jo, takže asi takhle. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych měl dotaz. Povídejte. Můžu povídat. Ano. Dobrý večer, tady Pavel z Kinčperku. Já bych k tomu měl jenom takovou poznámku nebo otázku na pana Ivana. Co by na to řekl, kdyby jsme trošku zašvejkovali a ty mladí, kdyby si úředně změnili pohlaví na ženy. Kdyby to bylo 100 000, 200 000 branců, který prostě na hrubý pytel, hrubé zákoty, používat jejich zbraně, jinak to nejde. Jo, jinak sám jsem byl na vojně, byl jsem, znám z Ašuluk, protivzdušní obrany na střelbách, tak si dokážu představit, jakou sílu dneska Rusové mají. Jo, ale tuto by mi zajímalo, jestli i tudy by šla třeba cesta. Já vím, že to švejkování, ale co vy na to? Nešla, děkuji. Protože, poslouchejte, velmi krátká odpověď. Už jsme tady řekli, že český branný platný zákon nerozlišuje muži a ženy. To znamená, že kdyby si těch 100 000 kluků změnilo pohlaví na ženy, tak by tam šli jako ženy. A víme z ukrajinské praxe, že ženy jsou posílány i do první linie. Jsou už tvořeny speciální ukrajinské ženské jednotky a odvary bojové, protože prostě chlapi už nejsou. A na to nějaký gender na to si nehraje, protože teď, abych to nezvojitil, ale myslím, že je to norská armáda, dokonce má praxi, že jestli seš kluk nebo holka, je to jedno, chrápete všichni v jedné místnosti. Bez ohledu, jo, kdo je kdo. Za druhé světové války sovětská armáda měla spoustu žen, ale ženy, když byly v bojových jednotkách, tak dostávaly deku navíc. Nedostávali na to, že by byly zemouřivé, ale proto, aby si mohli vytvořit soukromí. Jo? Takže když v té místnosti bylo, já nevím, 60 lidí, tak ty ženský prostě těma dekama si vytvořili ženský oddělení, aby tam měli své soukromí. Když to norská armáda s tímhle nepočítá prostě. Tak další dotaz. Mm-hmm. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na obviňování Ruska, že na Ukrajině lokálně používá plyny typu slzného plynu. Přitom v Evropské unii a USA se tyto plyny používají běžně při rozehnávání civilních demonstrací občanských nepokojů. Děkuji za odpověď. Tomáš z Vysočiny. Slzný plyn, tak jak bylo řečeno, slzný plyn, ano, to používají bezpečnostní jednotky, takže na vojně to nemá cenu používat. Tam je to nesmyslný, zbytečný. Na linii doteky se zabíjí. Jo, slzný plyn se použije tam, kde se ten člověk má na nějakou krátkou dobu vyřadit, protože brečí, ale nezabije ho to. Je to ale strašné. Já jsem to zažil jen na vlastní kůži 21. srpna 1969 na Václaváku, kdy nás od můstku, od sochy tlačil jeden kordon policajtů se štítama dolů, a teda od koně, a z můstku ze spoda šel proti ním druhý. A v prostředku na těch vysokých budovách byli ti, co střílili slzný plyn,
Takže to mezi nás napadalo a já jsem teda se snažil utíct do vodičkový, tam byl postavený OTčka a jak jsem před tou špičkou takovou snažil se prolíst, tak jsem dostal tak strašlivou ránu pendrekem dozad, že jsem tam měl jelito jako hovado. A to jsem ještě neviděl, protože ten seznej plyn, oni měli masky, ty blbci. A já jsem neviděl. No zachránila mě jedna známá, která tam dělala v bance, když mě hnali zase do té mlínice, co nás měli, tak ona mě viděla, otevřela ty dveře do té banky a vtáhla mě tam dovnitř, jo. Takže ten seznej plyn je strašný, protože nejenom, že brečíš, ale nevidíš tu chvíli. Já jsem neviděl to, protože máš ty oči zamlžení. No dobře, ale máš je zamlžený 5-10 minut. Zavřený. No to ano, ano, samozřejmě, za 10 minut to přejde, no, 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 no. Proto ti říkám, že jako pro válečný použití je to nesmyslný. Ano, protože to oni dělají. Ale slzný plyn, máš pravdu, je velmi výchovný, protože jsme ho používali právě, když se nacvičovali plynové masky. Ano, ano. Protože kdo si neutáhl a ulehčoval si s plynovou maskou, tak potom jako brečel jak želva. Tak to jsem nezažil, ale my jsme si tam dávali krabičku cigaret, sirek. No. Víš, krabičku sirek a nechali jsme tím. A je to opravdu účinný, protože vím o případu, kdy prostě řekněme, to už byla morálka vníveč v naší armádě, to bylo za toho ušatého ministra Dobrovského, tak tam jeden velitel roty nejmenovaný napravoval morální stav své jednotky tím, že prostě zmetkové se nehnete, no tak tam hodil mezi ně slzák a opravdu se pohli, bylo to účinné. Tak pojďme dál. Dobrý večer, právě jsem na Hindustan Times viděl, jak ruský dron sleduje banderovský HIMARS a jen zastavil, navštívil ho Iskander. Další HIMARS, co měl otočit průběh konfliktu, byl tedy eliminován. Na to, že podle našich propagandistů ty Iskandery používají čipy z praček, docela dobré, že stejně jako těmi lopatkami z 19. století ruští vojáci bez munice a potravin likvidují slavné západní tanky, píše Jirka z Pardubic. Jirko, ale o těch lopatkách toto nezesměšňujte, protože já tuhletu příhodu jsem i v té své příručce použil. Ona opravdu se stala. A ta nově sformovaná, zmobilizovaná narychlo divize z těch horníků, když opravdu jim zbyly jenom ty krumpáče a lopaty, protože prostě ty zbraně jim včas na linii nedošly, tak opravdu ten pluk vymlátili. Jo? A oni ještě navíc, já jsem taky zase četl, když jsem dělal ty války, jak první, tak druhou, tak za první světové války, a to vím i od mýho dědy, který tam prožil, tak si ty lopatky, ty polní lopatky krátké, kterými si kopali ty okopy, tak oni si je brousili, aby byly ostré ty rany. A dokázali s tím useknout ruku. Je to lepší jak nůž. No, ano. Když to s tím má umíš. Větší kinetická síla. Když s tím umíš, tak je to lepší jak nůž. To já vím, no. Docela s napětím čekám, jestli se podaří přetížit protivzdušnou obranu Krymu za pomoci dronů a námořních dronů, což Rusové předpokládají na začátek května již delší dobu. Podle mého jim nezbude nic jiného, než začít se střelovat to velké množství průzkumných bezpilotních letadel NATO nad Černým mořem a bude vymalováno na velký konflikt s kobylou. Jak to vidíte? Zdravím, Petr S. Bogatisburg. A tady, že by, Petře, že by na to, že z kopce, že by z kopce Rudná, Rubín, tam původně podle archeologa nedávno zesnulého Jardy Bašty na kopci Rubín v západních Čechách byl ten, a pravděpodobně ten Bogatisburg, kde porazil sámo franského krále Dagoberta. Kde by to teda mělo být? Je to vrch, který se jmenuje Rubín. Já teďka si nemůžu vzpomenout, kde, u kterého města to bylo, a to si vzpomenu až potom. Po vysílání. No. Takže. Teď jsi mě dostal s tímhle. Já vím,
To, že začnou sestřelovat tyhle ty průzkumáky, já čekám už rok. Protože kdyby nebylo těchto těch průzkumáků, tak nešel ke dnu křižník Moskva. Kdyby nebylo těchto těch průzkumáků, tak by nešla ke dnu ta vyloďovací velká loď. Kdyby nebylo těchto těch průzkumáků, tak zase na druhou stranu by se nevyměnilo velitelství námořnictva. Ano. Jo? Takže ano, tyhle ty průzkumné prostředky mají v podstatě tu snížení počtu bojových plavidel černomorské flotily, mají na svědomí především tyhle ty průzkumáky. Předyby nebyly, tak oni to tam navádějí, oni přímo navádějí právě tyhle ty bezpilotní čluny, a protože oni se musí navádět a tam z kosmu to nejde, protože to se ruší, GPSky a to, je to přímo naváděné, je to naváděné z těch prostředků. No, dá jich tam neustále hodně. Furt, denodenně jich je tam několik, to tam střídají. No? A na druhou stranu, ano, Rusové si to uvědomují, teď abych nekecal, včera, dneska, se trefili do skladu nové pošty, to je ta nová pošta, kvůli kterým se privatizovala naše pošta, tak tahle ta nová pošta měla sklad v Oděse, do který se trefila ruská raketa, nevím, jestli to byl Iskander, nebo co to bylo. No normálně tahle ta raketa, když se trefí, tak to tam bouchne a chvíli to čoudí a pak to dočoudí. No tak tady už to čoudí, včera to bylo, tady už to čoudí druhý den. A je to takový požár, že nejsou požárníci schopni to zvládnout. Takže ve skladech nové pošty byla zásilka, která velmi dobře a velmi dlouho hoří. Asi podobně, jako když se trefili do Minučáku. Ano. Takže nevím, co naše nová ukrajinská pošta všechno tam přivezla. No tak to máš naprosto stejný, jako když se tady velikým hlasem psalo, že Rusové bombardují obytné domy, a přitom jsem viděl s samotnými Ukrajinci natočené na telefon videa, že tam byli v těch obytných domů nacpaný protiletecké a já nevím, a zbraně, jo, a raketomety. Ale většina, valná většina těch zničených obytných domů, bavíme se o obytných domech, je způsobena opět zpětnou palbou protivzdušné obrany Ukrajiny, která, aby právě ochránila svá postavení v době, kdy se ještě nepoužívaly řízený pumy plovoucí, které se používají dneska, tak se naučili stavět tyhle ty postavení v blízkosti právě těch baráků. Takže průsled je v tom, že tahle ta raketa PVO je dvoustupňová většinově, jo? A ten první stupeň, který vyhodí vlastně tu bojovou nálož s tím prvním stupněm do vzduchu, tak pak někam padne a ona ještě hoří. Takže to stoprocentně, když to postavíš uprostřed sídliště, tak to spadne do sídliště. Ano. A To mluvím o tom, že ta raketa jde dál tak, jak má jít, a tím, že je to uprostřed sídliště, tak je velmi vysoká pravděpodobnost, že i ta raketa sama o sobě, místo aby šla po letadle, tak se trefí prostě do toho baráku. Jo, protože je to moc blízko, je to na neřízeném úseku letu. A už jsem zase ve své odbornosti, omlouvám se. Ne, to je pořádku, protože jsme se o tom tady právě bavili. Nejenom, že jsi u své odbornosti, ale už jsi u konce svého povídání, Ivane. Do konce. Protože máme 9. hodinu, takže já se s Ivanem loučím, děkuji, že jsi tady u nás byl, ještě hodíme dole řeč. A vážení posluchači, protože je dneska čtvrtek, tak zítra v pátek a v sobotu se neuslyšíme, uslyšíme se až v neděli, kdy od 18. hodiny pokračuju ve čtení skvělého Rudolfa Luskače o přírodě, o myslivosti, o lovu, o rybaření, revír bez hranic. A od 19. hodin bude už další část, bude to rozsáhlý cyklus Slovani. Protože o těch Slovanech chci říct naprosto všechno, co seženu. Takže
Ode mě je to dneska všechno, ještě jednou děkuji Ivanovi a dobrou noc. Ale ty máš poslední slova vždycky, tak no, prosím. Já si teda, když mi nedal ten prostor k poslednímu slovu, tak se omlouvám, že poslední slovo nebude. Je 1. máj, krásky čas, teda ten byl včera, ale máme máj, lásky čas, takže se nechte zvát hrdličkou, mějte se k sobě krásně a nezapomeňte. Poslední 4 veršíky. Čechy Čechům, teď musí v Čechách znít. Čechy Čechům, zem nedáme si vzít. Dobrou noc. Dobrou noc.